na autě, co jediný, co se všechno dělalo, tak kompletně tady v garáži. Nikdo jiný na tom nedělal, jediný, co tam je, tak je palubovka, kterou jsme si nechali potáhnout. A další věc, co se na tom jako někdo podílil, tak to byl lak, protože to jsem řekl, že tady dělat nebudu, už to je tak, jak to je pěkný. Takže motorák, podvozek, všechno je vylakováno mnou a tátou tady na dílně. A jediná věc, tak to byla, jakož dovladit tomu tu správnou barvu, aby to bylo všechno stejný. Takže jsem si vybral jednu pěknou barvu, kterou jsem viděl na autě v garážích, ne na světle venku. Říkám, to je ona. Auto se odvezlo do lakovny a volá lakiný, hele, posílá fotku, nějak ty to nesedlo, ne, tady nějaká Suzuka Grey, úplně bílá, to se úplně pere. A nakonec to je pěkný kontrast, když se jako otevře kapota, tak čistý bílý motorák. A perleť venku, taková šedobílá. O to jsem koupil za 14 000 euro, byla to nejlevnější Silvie na tom, na internetu. Vlastně, když už se to celé auto stavilo, tak jediný, co se nedělalo, byl motor, protože na inzerátu napsáno, že motor kompletně po renovaci a má na to 7 500 km. Byli jsme to testovali ještě předtím, jsme to rozebrali, šlapalo to v pohodě, jediný, co se tam udělali, svíčky, trochu blbnuli. Takže jinak motor v klidu šlapal, takže se rozhodl, že se udělal kompletně celý auto převodovka, nápravy komplet, krom motoru. A nevěděl jsem s tím 10 000 km, po prvním 1000 km všechno v klidu, zkontroluju měrku, klasika, a říkám, hele, tady nějak bývá olej. Tak jsem to začal kontrolovat a dostal jsem se na konci sezóny až na 2,5 litru na 1000 km s olejem. Takže jsem dělal výměny. Co půl měsíce skoro, no, co měsíc. Ale jako za mnou, tak při každém startování, tak ze mě vylítlo, ty vole, hrstka pek, ty vole, z vyfuku, a nebyla to voda. Takže na dílně, když jsem startoval kolikrát jako v práci, tak doteď tam jsou na stěně vždycky koláče od vyfuku, takže nevím, jak jsem parkoval celý léto. Budu muset malovat. No jinak ne, jinak jako když se s tím jelo v klidu, tak ani nešel cítit volej nic, bylo bez problému, ale když se tomu zatopilo, tak i v autě šel cítit volej, že to žere. Takže proto zase teď je za mnou rozebraný motor a tuhle tu zimu se dělá kompletně celý motor. Zjistilo se to, že motor sice udělaný výbrus, ale dali tam špatný písty. Udělali výbrus a dali tam stejnou rychlost pístu. Potom to zase rozebrali, snažili se to dohnat kroužkama, dali tam jiný kroužky, takže já nevím, kolik litrů to mohlo jít dolů a dostalo se to na 2,5 a ještě mi, co jsem to měl já. Takže teď blok na převožkování, na výměnovém výbrusu, hlava komplet udělaná, sedla, portály, ventily, všechno, co tam šlo. Nakoupili se nové věci a jde se skládat. No a další věc byla to, že jsme se rozhodli, že auto předěláme na levostranný. Ale levostranní řízení, aby se s tím dalo pořádně užít tady v Čechách, neříkám, že s pravostranným se nedá. Někdo je zastánce pravostranýho, někdo zase říká, že jsem to vůbec předělávat neměl, jsem do toho hrabal a říkám, do toho auta bylo už tak hrabáno, že tam bylo úplně jedno, co na samou tě udělám. Že tam už originální stav se nejednalo. Takže díky tomu, že se tam vlastně všechno vysralo, tak jsme se rozhodli, že to předáme i na levostraní. Takže se jelo do Polska pro S14. V Polsku mi uřízli celý firewall kus S14, připravený věci. A šlo se na to předělávat. Auto se předělalo za necelých dva roky, s tím, že asi nejhorší část, tak tam byla kabeláž. Přetáhl prostě všechnu kabeláž, tam byly 230 metrů kabelů pod palubovkou, jenom pod palubovkou, nikde jinde. Z jedné strany do toho všechno, to je že ve dveřích daný ovladače a to, takže se to všechno přetáhlo. A auto se přivezlo na STKčko a na emise s tím, že to takhle je, takhle je to koupený, tady jsou k tomu papíry a přihlašte to, a bylo. Tohle jsou moje čtvrtý kola, takže to auto jezdilo 4 měsíce, mám 3 roky, tak tohle jsou moje čtvrtý kola. Ne, nech jsem to přivez, jedny jsem koupil, ale bohužel s platným ETčkem, takže jsem hned druhý den prodal. Přijel týpek tady v Čechách s 34 právě. Já vím, co širší, že tam se to vešlo pěkně, takže ten si hned odvezl pryč. A potom jsem přemýšlel, že byla sezóna už a co teď, na 17 jezdit nebudu, co tam byly ty kola. Takže jsem šel na japonský aukce, mi pomohl kamarád Martin a tam jsme vybrali kola ty BBS, co jsem tam měl, tu sezónu minulou.
A teď konečně zase přišel ten pravý čas se někam posunout a vybrat něco pořádného. To jsi objednával přímo jako by teda z work? Jo, přímo tady zástupení, protože jsem potřeboval, aby mi poslali z šablonu call a to ti work jen tak nepošle, takže jsem musel tady na zastoupení v Čechách. Ty mi dodali ten materiál, já jsem to podle toho odměřil tu šablonu těch kol, jak to tam má, jestli tam padne, nepadne, kolik je téčko, jak moc široký vůči tlumiči všemu a podle toho se objednali. A to asi dva měsíce ladění, co a jak, a my během měsíce ty kola tady byly vyrobeny na míru a takže rychlý. To vyzkoušet tenhle ten minulý víkend, jestli to všechno pasuje, nepasuje, tak papír vypnul telefon, řekl, že se neozývá nic. Já jsem měl jednu a oni poslali druhou, jak kdyby tušili, jako, že to není asi úplně OK. Takže za cenu jedný jsem měl dvě. Jo, no, tak všechny fuck upy možný.